Víte, tohle jsou typické Vánoce v Česku. Plná obchodní centra a v taškách samá elektronika, oblečení a čínský plast. Není to ale smutné, že něco tak tradičního, jako je dřevo, z českých Vánoc zmizelo? Není smutné, že místo klidu a pohody s rodinou trávíme čas v obchodních centrech? Něco vám ukážu a možná změníte názor, že to jde i jinak. Taky vás mrzí, že všude vidíte jen Santa Clause a na Ježíška se pomalu zapomíná? Myslím, že si občas vyjít do lesa a užívat si toho ticha je skvělý způsob, jak načerpat síly. Tady zapomenete na všechny ty starosti z vašeho uspěchaného života. Teprve až tady pochopíte, jak krásné věci vlastně existují. Jen se jim vyhýbáte a raději vánoční svátky trávíte nákupy neosobních dárků. Chce to změnu, chce to jiný přístup, chce to více čerstvého vzduchu, krásy českého lesa, vůně dřeva, ať víte, jak voní klid a pohoda Vánoc. I na uspěchaném internetu narazíte na projekty, které vybízí k návratu k tradici Vánoc. A právě proto jsem se rozhodl podpořit projekt České dřevěné Vánoce. A kdo zatím vlastně stojí? Čeští lesníci a zpracovatelé dřeva, kterým není stav lesů lhostejný a proto podporují trvale udržitelné hospodaření v lesích. A značka PEFC je toho zárukou. Věděli jste, že již více než 70% českých lesů je pod nezávislou kontrolou této značky? Celosvětově nejrozšířenějším způsobem kontroly hospodaření v lesích? Můžeme být tedy právem hrdí na práci českých lesníků, neboť chtějí zachovat naše lesy v dobré kondici i pro další generace. Sayonara a veselé české dřevěné Vánoce.